Tato krátká přednáška se týká pokračování kapitoly 2, článek 1 a týká se Flory Hugginsovy teorie. Speciálně se budeme zabývat takzvaným energetickým členem Flory Hugginsovy rovnice, který je součástí základní termodynamické rovnice volná energie nebo jinak Helmholtzova volná energie rovná se vnitřní energie systému minus teplota krát termodynamická entropie. Abychom ten energetický člen odvodili, tak začneme opět představou takzvaného mřížového modelu. Tady máme zachycený systém před mísením, kde v horní polovině jsou pouze segmenty polymeru. Dva polymerní řetězce jsou naznačeny zde. Celkový počet těch segmentů ve všech polymerech je N, kde N je celkový počet uzlů toho systému krát objemový zlomek, nebo chcete-li objemová koncentrace polymeru. A co se týče koncentrace rozpouštědla, tak toho je doplněk, tedy 1 minus φ. Tento systém před mísením můžeme si v realitě představovat jako zvlášť umístěný pevný polymer a rozpouštědlo. Vidíte, že zase pracujeme s nebezpečným zdraví škodlivým rozpouštědlem. Po rozpouštění se jednotlivé makromolekuly začnou mísit s molekulami rozpouštědla a objevují se nové mezimolekulární vazby, které tady naznačím tečkami, a to je vazba mezi molekulou rozpouštědla a polymerním segmentem. My víme, že když budeme chtít vytvářet tyto vazby, za předpokladu, že jak vidíte, tady jsou zkrátka a dobře jenom takovéto mezimolekulární vazby mezi segmenty, a v tom systému odděleném toho rozpouštědla najdeme takové mezimolekulární vazby mezi jednotlivými molekulami rozpouštědla. Ta situace trochu připomíná tu kapitolu, když jsme hovořili o chování jedné izolované makromolekuly v rozpouštědle a snažili jsme se spočítat délku vektoru konců řetězce. My víme, že těmto energiím interakčním, teda mezimolekulárním, přiřazujeme hodnotu epsilon polymer segment, když to tady je to energie vazby mezi molekulou solventu, tedy rozpouštědla, a molekulou rozpouštědla. Při této reakci, když vznikne jedna vazba polymerní segment rozpouštědlo, tak musí automaticky z důvodu zákona zachování počtu daných typů částic vzniknout ještě druhá vazba. Kdo nevěří, může si takové konformační změny nakreslit a dopočítávat počty změn mezi jednotlivými vazbami. Takže nemůže vzniknout jedna, ale vznikají i hned dvě vazby PS. My víme, že když dopočítáme energetický rozdíl, který budeme označovat delta epsilon, tak ho označíme takovýmto způsobem. Ta energetická změna je dána dvě hodnoty PS, epsilon PS minus energie před rozpouštěním je epsilon PP minus epsilon SS. A připomínám, že toto jsou energie vazeb, takže když se budeme zabývat energií systému, tedy Hamiltoniánem, tak víme, že musíme význam nebo znamenko u těch energií obrátit. Tedy ve skutečnosti ta energetická změna je rovna minus 2 epsilon PS
plus epsilon PP plus epsilon SS. Dosud to delta epsilon znamenalo energetickou změnu pro vytvoření těchto dvou nových vazeb SP. Ale my víme, že delta epsilon je zavedeno jako symbol pro jednu takovou vazbu a proto musíme energie na druhé straně ještě podělit jednou polovinou. A pokud se budeme zabývat změnou celkové energie toho systému, tak budeme muset zjistit, kolik takových vazeb SP v průměru nebo PS vznikne. To vypočítáme tak, že si uvědomíme, že pro každou pro každý segment, který budeme označovat, jejíž počet je n krát phi, jak jsme si ukázali tady, tak existuje z možných sousedů. Tedy když mám segment, tak zkrátka dobře, v jeho okolí se nazývá z možných sousedů. Aby tento soused byl obsazen molekulou rozpouštědla, tak to nastane s pravděpodobností 1 minus phi. A pochopitelně každá takováhle vazba poskytne energetickou změnu delta epsilon. Takže celková změna energie je dána tímto výrazem. My tento výraz ještě upravíme, protože stejně jako u entropie se nebudeme zabývat celkovou energií systému, které se mohou lišit počtem jednotlivých uzlů, nebo chcete-li celkovým počtem částic, a budeme se spíše zabývat změnou energie, vnitřní energie, která je vztažena k jednomu uzlu. Proto musíme pravou i levou stranu podělit n, tak učiníme, tyto nka na pravé straně zkrátíme a pro účely další inkorporace nebo chcete-li substituce tohoto vztahu do základní rovnice pro volnou energii, která zní změna volné energie se rovná změna vnitřní energie minus teplota krát změna termodynamické entropie, tak za tímto účelem rozšíříme ten zlomek na pravé straně součinem KBT, kde připomínáme, že KB je Boltzmannova konstanta a T je absolutní teplota. Teď si všimneme struktury, která tady vznikla, pokud Z a delta epsilon a KBT vezmeme jako zlomek, tak vidíme, že tento zlomek má význam právě takzvaného interakčního koeficientu, s kterým už jsme se setkali v té dříve jmenované přednášce. Takže mohu tento vztah upravit na phi, nebo nejprve vytknu KBT, dále potom phi, 1 minus phi, a to, co bude následovat, bude hodnota chi. Teď tedy budeme substituovat do této rovnice a víme, že všechny ty členy máme už vstažené na jeden uzel. Změnu volné energie na jeden uzel budeme nově označovat jako delta malé f. Pro změnu vnitřní energie jsme právě odvodili tento vztah KBT. Napíšu tady závorku a budu pokračovat phi 1 minus phi krát chi, což je to, co jsme odvodili. A teď si musíme vzpomenout na to, jaký vzorec jsme odvodili pro změnu volné energie příslušející na jeden uzel. A jsou to součet, nebo dostaneme součet dvou výrazů, které jsou symetrické vzhledem phi. Ten první zní phi krát logaritmus phi se znaménkem minus krát minus 1 minus phi krát logaritmus 1 minus phi.
Pokud jsem hovořil o té symetrii vzhledem k phi, tak všimněte si, že tyto dva výrazy se liší tím, že ten druhý namísto phi na obou místech má 1 minus phi. Teď si všimneme, že tady máme znaménko minus, proto toto znaménko musíme přeměnit na znaménko plus a víme, že tento vzorec jsme odvodili jako statistickou entropii připadající na jeden uzel. Proto, abychom z ní vytvořili termodynamickou entropii, musíme jim vynásobit součinem KBT. A to je ten důvod, proč jsme také KBT vložili do tohoto vzorce. A teď konečně můžeme formulovat delta F jako, nebo pokračovat, vždyť je to napsané tady, pokračovat v tom vzorci výrazy plus phi, vidíte, že KBT je vytčeno, phi logaritmus phi krát plus 1 minus phi logaritmus 1 minus phi a měli bychom uzavřít závorku. Toto je základní vzorec pro takzvanou Flory-Hugginsovu, nebo je to Flory-Hugginsova rovnice. Ještě připomeneme, že v případě, kdy budeme uvažovat polymerní roztok, to znamená směs polymeru a rozpouštědla, tak musíme místo phi používat phi lomeno n v tomto výraze. Pokud bychom měli směs dvou polymerů o polymeračním stupni NA a o polymeračním stupni NB, tak se vyskytne také u posledního výrazu lomení NB. Tento vzorec je pro vnitřní energii je zcela nezávislý na tom, pokud uvažujeme drobné molekuly rozpouštědla nebo řetězce polymerů. A bylo to dané tím, že vlastně tuto statistickou úlohu jsme zase provedli tak, že jsme si představili, že molekula polymeru nebo molekuly polymeru jsou rozděleny do jednotlivých segmentů, abychom ztratili tu vazbu, které mezi nimi nazýváme interakcí na dlouhou vzdálenost, protože jinak bychom nebyli schopni jednoduše tuto úvahu provést. Ještě se zaměříme na to, jaké je grafické vyjádření té Flory-Hugginsovy rovnice. My už jsme hovořili o tom, že když vynášíme jenom ten entropický člen, co je tento člen, tak zkrátka a dobře jeho hodnota, to znamená KBT krát delta S lomeno N, jsou kladné hodnoty na intervalu 0,1. Teď jsme obrátili znaménka a protože logaritmy v intervalu 0,1 jsou záporná čísla, kdežto phi a 1 minus phi jsou kladné číslo, tak tato entropická část nám dává křivku, která celá leží s jedním maximem v záporných hodnotách takovéhoto grafu, kde na jedné ose je phi a na druhé ose je vynesena ta entropická část. Když budeme pracovat s tou energetickou částí, teda tady budu vynášet delta E lomeno N proti phi, zase na intervalu 0 a 1, tak při různé hodnotě chi, což jsou kladné hodnoty, zase v intervalu 0 až 1 typicky, tak je tato křivka vždycky kladná. Je zajímavé, že změna volné energie pro systém, který chce takovou změnu vykonat, je vždycky záporná. Proto vidíme, že entropický člen to rozpouštění podporuje. Kdežto naopak, volná energie toho systému, ta část Helmholtzovy volné energie, která odpovídá energetickému členu, tak vždycky roste.
je to nepříznivý, ten energetický člen je zpravidla nepříznivý člen vzhledem k tomu mísení. Když oba dva tyto příspěvky sečteme, dostáváme tedy graf celé Flory Hugginsovy rovnice. Vodorovná osa je φ, tedy koncentrace polymeru na intervalu 0 a 1. A zpravidla dostáváme křivky, které mají dvě maxima, nebo typicky můžeme dostat křivku, která má dvě maxima. V některých případech při velmi malých hodnotách φ je to téměř neporušená tato křivka, ale při velkých hodnotách φ se může, tedy interakčního parametru, se může tato křivka prolomit až nad dokladných hodnot. Potom na tomto intervalu bude ten systém, to znamená zhruba při té 50% koncentraci, bude ten systém náchylný k tomu, že se nebude rozpouštět. Ještě jsme nehovořili o tom, že polymerační stupeň zpravidla znamená to, že tyto křivky nejsou tak pěkně symetrické, jak je kreslím, nebo ta křivka entropická není tak pěkně symetrická a dostáváme se do jistých výpočetních komplikací, o kterých budeme hovořit v příští kapitole. To je vše k Flory Hugginsově rovnici.